Před 23 000 lety tady nebyla vegetace, tady byla pouze step, místy byly ostrůvky dřevin a ti lidé sem přišli protože to tady představovalo takovou klimatickou oázu chráněnou v údolí řeky Jihlavy. My jsme někdy v roce 2011 tady na této pláži nalezli kameny, které tu neměly co dělat. Takže nám docvaklo, že je to něco zajímavého. Začali jsme tam dělat výzkum a zjistili jsme, že mezi tím jsou kamenné artefakty, které tady zanechali lidé. Dokonce se nám podařilo najít nějaké ojedinělé uhlíky, které jsme datovali radiokarbonovou metodou a získali jsme datum 23 000 let před současností. Měli by to být, říkáme, lovci mamutu, lovili vlastně veškerou zvěř, která tehdy tady procházela. Ty mamuti byly samozřejmě součást, a jestli tam byli nějací pratuři, nějací koně. Nejkomplikovanější, vlastně kdyby to člověk chtěl vidět špatně, tak všecko. Ráno blato, přes poledne slunko, a odpoledne voda, která začne stoupat zase zpátky na vrch. To, co my nacházíme, jsou kameny, které sloužily jako podlážka v době, kdy tady byl permafrost a ten permafrost, když roztával, tak tvořil tady podobný terén, jako v jakém jsme dnes. Před těmi 23 000 lety bychom tu viděli 4 nebo 5 obydlí kruhového tvaru o průměru asi 3,5 až 4 metry. Byly to pravděpodobně stany, předpokládáme, že byly z nějakých kůží, podobně jako jurty. Toto náleziště je významné tím, že je to paleomeandr Jihlavy, koncentruje se tady osídlení z období, které není moc zastoupeno na Moravě nebo i tady v celé střední Evropě z doby, kdy vrcholila poslední doba ledová. V podstatě ty lidi v té době na tom byli podobně jak my teď, protože co my tady máme? Vlastně vůbec nic, jenom to, co potřebujeme k té svoji práci a oni měli jenom to, co potřebovali k přežití, takže nějaký ten oděv, to, co si ulovili a ty svoje příbytky a nic okolo toho. To samé my, když sem dojdeme, tak máme starost jenom o to, aby jsme něco našli, nespálilo nás slunko a nic okolo nás netrápí, protože toto je tak dobré místo, že tady není ani pořádně signál na telefon, takže opravdu máme možnost tak trošičku zažívat možná to, co oni. Dají se tady najít drobné oštěpky křišťálů, které pochází po opracování těch kamenných artefaktů, kamenné suroviny v pravěku. Co si o tom mohli myslet? O takovém průhledném kamenu, ničem, co je stejné jak led a ani nejparnější tě neroztaje. To, co my nacházíme, jsou jen jednotlivé stránky vlastně z té kroniky, co ten člověk tady před těmi 22 000 lety napsal. A vždycky to bude jen drobná kapitola z velkého díla. Většinou, když tady tak pracujeme, tak čekáme celý den na to, až dojde vlna, která nás z části smete, pokud si nevšimneme, a nebo před ní stačíme ustupovat. A v podstatě je to způsobené tím, že jakmile se nahodí generátory a voda začne proudit z horní nádrže do spodní, tak se to někde musí projevit. Takže já jsem včera seděl v údolí a celá ta přehrada, která doteď byla klidná, tak najednou se začne posunovat směrem po proudu. Ze všeckým, co po ní plave, dřevo, ten kal, který se zvíří z boku. No a tady se to projeví tím, že nám ta hladina nastoupá,
a k večeru je to 4-5 metrů pod vodu a ráno zase začínáme znovu. Vykýblovat, vyčistit,